Strada 16, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte. Aha, vidím tady zase písemné dělení, tak jdeme na to. 4517 děleno 8. Zatrhávám první číslo dělence 4, ale není rovno ani větší než 8, takže zase mažu, přidávám další. Číslo 45 děleno 8, tak to už by šlo. Tak to máme 5. A násobím zpátky 5x8, rovná se 40. A kolik chybí do 45? 5. Ten částečný zbytek je menší, takže se píší další číslici 51 děleno 8. Nejbližší nižší násobek 8. 48, to je 6. Takže 6x8, 48 a do 51. 3. Zase menší, 37 děleno 8. 32, to by byly 4. 4 x 8, 32 a kolik chybí do 37? 5. Takže zbytek 5 je menší než 8. No a vy si teďka přerušte na kratší nebo delší dobu video a vyberte si jeden nebo více příkladů a vypočítejte, já vám za chvíli ukážu řešení. poctivě jste počítali, pustili jste si video až teď. Tak, já si zkontroluji tady. Tak, dobře, pozor, tady koukám, že bylo něco bez zbytku. Takže u Ačka 1329 a ten třetí příklad 1663. Tři, Bčko 1204 zbytek 1, 1075 zbytek 3 a 604 zbytek 3. Máte? je bezvadný. Tak a jdeme na další. A převody. Tak se na to pojď. Ale pozor, já tady mám dopisovat jednotky. Takže 80 decimetrů rovná se 800 čeho. Takže je toho víc, je toho 10 desetkrát víc, takže něco jednou rovná se 10. Jo, jeden decimetr rovná se 10 centimetrů, takže tohle budou centimetry. A zase a tohle to je dokonce stokrát víc, takže jeden decimetr, čeho se do něj vejde 100 milimetrů. Takže milimetry. Decimetr, ale pozor, tohle je větší jednotka, protože toho je méně, takže 10 decimetrů a je to desetkrát větší. To, je, to, jsou rovná se jeden metr, tohle budou metry. Tak a teďka, 999, 9000 9, 9 9000, 9 ale pozor, tuny, hektolitry, kilometry. 9 tun rovná se 9000 kg. Jo, 1 tuna rovná se 1000 kg, a podobně to je tady u, tého, u toho objemu. To jsou litry. 9 hektolitrů rovná se 9000 litrů, a tohle to jsou metry. Já se podívám na řešení. Centimetry, milimetry, metry. Dobrý, tak fajn, tohle to bylo hodně zajímavé ve cvičení, kdy jsme nedopisovali čísla, ale jednotky, to si můžete ještě někdy vyzkoušet.